The bridge expands between the two extremes. Reality begins to flicker. Vítáme vás, naše se neozapaříme, je to nejtvrdší hra na světě, je to Footman ve Star Craftu 2. Diesel má Kerriganovou. Ty vole, Kerriganovou. A já mám koho? Kde se vůbec vybírá hero? Píše ti to random. Aha, já mám Raynora, ty máš Kerriganovou. To bude milostný. On má taky Raynora. Já mám taky Raynora, všichni máme Raynora, bude Raynor party. Tyjo, ten idiot hází jenom granáty. Tak, tell me what you like. Yes! Už tam na ně jdu. Pojďte smrdí, pojďte. Uhodím jim tam granáta, že budou brečet. Tak jdem. You can count on me. Grenáde, už ho tam dávám. O tam grenády. Buď happy, be happy, baby. Já je zabiju vždycky po jednom, já jsem takový vůd. Ale vydělám si víc peněz. Počkej, já se backuju. Ty koukni backnout. Proč? Hodí mi tam pár granátů. Ty jak cípnu, běž! Klidu, ti kabruju. Jim Raynor idiot, bych tomu mohl říct. Jim Raynor is an idiot. Hybrid tier, jo. Ty vole, nový upgrade. Za ní bude hybrid. Force shield. Level 8 range. Stuns yourself an enemy with enemy takes out damage. We can some help here. Shut up, man. Jaká je zkratka pro granát? Ečko. Důležitý si zapamatovat. Jediný, co já potřebuji, je Ečko a být furt na středu. So predictable. Do wake not. Get off of my way. Je, mám heal. Super, konečně. Ah, fuck. Koukám, že tady hrajou sami úplně prohráči. 45. level tady, vole. To není žádná sračka tady sama. Jsou těžcí gauneři tady. Who asked me? Hej, ten tvůj hero je tam docela fakt na raně, ale... No to je hezký, ale já potřebuji granáta na něho hodit. Jo. Už budu moc za chvíli vylepšení, udělám zíloty. Jo, dobře. Dělej zílo zmrtvý. Když já ti chtěl hodit granáta na tebe. Proč na mě? You kidding me, right? Do you wanna play with me? Tak, jednoduchý. This is my part. Shut up and take my money. The freak. Tak, proč budu dělat zíloty? Ne, na to se tě neptám. Já zerglingy, to bude lepší. No to nevím teda, vůči mariňákům teda ne. Cože, vůči mariňákům? Všichni tady mají mariňáky, vole, to nevím jako dobrý nápad toto. Evolution continue. Ty to říká sám, že to zní jako plán. To nám neslyšel. Who wants some of me? You want piece of me, boy? Možná je to nejdebilnější plán, co jsem kdy udělal, ale to vůbec nevím. Get over my way. What you ask for? Beware, what you ask? Ne, zabil mi Raynora! Ty, kde vzal na sobě ty blesky? Psystorm, no. A kde vylepšuju vůbec jednotky? V hlavní budově, ne? Jo, a kde jak? Tady mám jenom tier upgrades, aha. Vlevo dole, no vpravo dole, sorry. Special units damage, HP unit damage. HP regeneration. A třeba kde vylepším u těch zerglingů, aby rychle zběhali? Nevím, to už si na ní sám. Já nemám linky. Ty to dává po Lingovi, jo. Co? Ty mu můžeš dát blink? Ale ne, jsi špatně pochopil. Bez tak. You wanna play with me, boy? Get off of my way, freak. A tak zatím to jde docela. Jo, no počkej, na něm zlákat. Oh, slow, fuck. Allies are in combat. Casting slow and slow and slow. A kde mám vůbec Raynora tady? Nevím, pod žlutým, oranžovým. Fuck, Seeker Missile! Ty hajzo, ty máš Seeker Missile. Máš taky náhle Seeker Missile. Prdečku, jaký Seeker Missile, ale mě chceš kástit ty pár huntery. Ok, my si musíme stáhnout už. Tak. Prosím, oni zase se zadu zabil! Do prdele! Tam seš ty, tyvo, a ty si honíš armádu. Já jsem se stáhl, když tam bylo tolik jednotek, co myslíš, že budu bojovat takhle? A ty si můžeš dát, aby ti to vyrábilo víc marňáků, ne? Nebo? Ne. Já si upgradeuji nejdřív. Abych měl co největší damage teďka, až potom, když budu vyrobčen na ty reprivole, tak abych jim dával pěknou čočku. Jo. Hydralisky, 1400, to musím našetřit. Dem. Tě malinka mánetka chcípneš. No ti jdu pomoct, ne? Tak nech ho tak dopředu, čekaj, až se mě rozlezou. A jdi jim dozad, vole. To je celý, co po tobě chtějí. Když mě nepustíš, tak to je těžký. Tak dělej, já ti pouštím teďka. No, teď jsem si to posral, ale nevadí. It's money. Co vykástin větší? To se tady posral, Diesel, ty jsi to posral, teďka ty jsi to podělal, také to jenom poděláváš. Ty ještě 400 a budu moc hydralisky. To je úctyhodné. Tak se zase stáhneme na chvilku. Nikomu nevadí, že se budeme stahovat, hlavně, že máme skoro... kolik? 8? 8? 8-5 damage? A už zase můj hrdina! Ty, já si ho vždycky nevšimnu! Ty vždycky utečeš! A mě vždycky zleva řeknou! Jednotky, tak aspoň vole, řeknu, bacha! Bacha! Řekni bacha, ty vole, utíkám. Já si tam řeknu, čumím nahoru. Cože? Řeknu, že to vám říkat, ne? Ježišmarja. Máš sledovat hru, jako sorry. No jo, já jsem zažraný do toho vždycky, pak už ani nevím, co dělám. No právě. A s tím malinkama to teďka moc nevím, myslíš, máš 8 bit. Mám třetí mrtvýho hrdinu, tak na to dávej bacha. Tak já dávám bacha. Teďka vyběhneme, ty Reapery zabijeme, jdeme mu helfnout tomu borcovi. Jo, já tady nemám rozdělenou agility a inteligenci. Tak pojď, uděláme si ty. More games. Ne. Bacha z vrchu, To z vrchu. Jo. Že tam jde asi marňáci. A zdi. A mám na hydralisky. Hydralisk už se vyrábí. Teď nabušíme trochu hydraliska. Tak. Dobrý den. Oh fuck. Ne, teď jsem to posral. Do hrdiny nepůjdu, potřebuji prachy. Co to je? Víš, ta hrdina je úplně vík, vole. Jo, dostal jsem 190. Mám hydraliska. You kill a hero, Seeker. But for me you are not a hero. A mohl jsi mít ultimou. Jsem debil. I am so stupid. A mám hydra sráče. Máš hydru? Jo. Zleva. Co to je tady ten mor? Jaký mor? Já už to vidím, šoupnu ho tam. Ne! Ne! Spojím k ničemu. Tak, teďka to nechám vydělat prachy. Oh, on mi dá confused. Oh, dobře, dobře, teďka můžu. Jo, výborně. Back. Jak jsi na tom nahoře? Dostáváš čočku od jednoho jenom. B. Jo. Acha, nebo. Už se začnu dělat trpky. Já bych jí trošku jít ke středu a hodit jen tam granát. Šup. Prostě to nějak umírá, to furt léčím a dokola. Já si přivedu dalších 60 hydralisků. Ale myslím, že bych ty hydralisky měl upgradeovat. No samozřejmě. I když možná... Jako já mám z Reaperem, kolik mám útok? 8,6 teďka. Kolik mají oni? 8,5 a tyho Reapery mají 7,95, to znamená, že ještě vedu. Já koukám, že ještě mi jdou do Kerriganky, sáry mi ještě nejdou. A fuck. A fuck this board. To všichni jdou do nás, ty vole. Killing spree, vole, no. Jsme si moc vyskakovali asi, hold. A hele, co používáš? Používáš ty special units upgrade? Jaký special unit upgrade? Jo, summon units, aha. Takže dáme... Special units, nějaký sráči, ale hned. Ten upgrade stojí 300, ale na damage. Co? No však jako komu to vadí? Mně. 3 kila je málo, mě už stojí 700. Trošku to tady musíme podefovat. Trošku. Zakástíme slow, jestli se nám podaří zakástit. Oh. Pojď léčit, myslím tě. To je Vortex, to se může hodit potom někdy. Už tak dobře, ty to dobře tankuješ, to se mně líbí. To se mně velice, ale velice líbí. Nuclear arms detected, ty vole. Fuck this. A nevidím vůbec nikde. Oh, ještě že jsem se trošku uhnul. Počkej, já ti jdu hrdinu trošku ochránit teda. Dobrý. Teď se stáhneme na chvilku, jo? Teď se stáhneme a... Mám 12, ještě 800 a budu mít ty královny. Kvinky. Když to tvrdíš. A co ty jedeš? Reapery zatím. Jo, reapery. Jsi na tom sáru břechu. Viď? Já vždycky vymyslím takovou sračku. Je hrozný. Ale to nevadí vůbec. 1400, já na další 3 na Maraudery, oni budou mi určitě slow. Já si myslím, že oni budou mít určitě slow a slow se hodí. Oh yes, už tam na ně jdu. Tyhle, zabijem toho probostráče. Tyhle, což je, kolik mi toho udělal. No, trošku to dává víc tady toho. To je seeker mysl. Backnu. Ti jdu jenom pomoct, počka na def. Určitě. V sikrách. Oni mají nějaký bombičky na sobě, že jo? Ty jak myslí, no. Oni bouchnou. Ano, když jdu z cíle, tak vybouchnou, dávají splash a dávají fire damage. Tak to jdu mezi ně, mezi mariňáky tady. Ale oni to musí použít na nějakou danou tu potvoru. Dej mi dozad. Lev kejdu teďka. Přesně tak. Trošku se naženu dopředu a budeme to tady killit. Jou, těžký se zjelo sráči, dávaj dost. Za seeker, vole! To si člověk nikdy nevšimne prostě. You are the Reaper, man! Ty vole, ty zločí jsou dobří, ale? Oh fuck. Ne, Kerriganová má slovo, umřel mi hrdina. Ještě 200 a budu mít ty. Pinky, jo. Jo. Mám ještě 400 a získám teda Maraudery už. Granát mám. Uj. Ty vole, ty zerglingy. Jen pojďte, já vám tam hodím granát. Tak teď. Teď ne, teď ne. Ne. Jdem, dozad. Tam to hned. Ne, tam nechoj, tam healuje, tam pryč, tam tady. Pojď tady do toho dole. Jo, má heal. Do toho dole, pojď, ale. A dobré. Vypadni, backuj. Nikdy nevíš, kam to dopadne. Oh, ještě jsme vypadli. Tak a mám kvinky. Jo, jasně. Ještě ty a budu mít ultralisk. Ty ono to dělá 2 kvinky. S 520 životama. Tak. Ty krávo, ty kvinky. A oni healujou ještě mezi sebou sebe. Trošku OP, ne? Teď se nemá nic moc damage. Pointa je ale jiná, těch vínek tuším já dobře. Ach, ty Marauder už jde na scénu. Marauder dobře, teď jsem vydělal 400, jenom tady. Zabijem jim toho robota, no tak nic. Myslíš tom zíleta? Dívej se, už mají jaký Maraudery, kolik mají damage, 16, 18 tyhle ještě, že už to budu mít taky. Jdeme na střed, potřebuji manu. Počkej, já si podívám, kolik mají ten Marauder damage, 18, to je dost. Oh, Diamondback. Tak. Zleva. Jo. A ze zhora ti dost. Careful what you ask for. Somebody's on Raynor. Když mě chcípnul Raynor, já jsem to ani nevšiml. Dobře ty. No co? Já Raynora už ani nepotřebuji, podívej ty kvinky, vole. Tak, teďka bychom měli vyhrát tuhle bitku. Protože mám regen a jim se dal slow, tak jako sakra bychom měli vyhrát. Ty vole, Hybrid Raven, on má 30 míč? Já si prdel. Děláš si prdel? Ne. Jak ti ho můžou mít tolik? 30 damage na ranu, vole. Killing me, right? Tyhle ty kvinky dobře vydržej, co? Právě na to taky kouknu, ty vole, že to je nějak moc. Ještě jednu ti healuju. Ale ty ziloti taky nějak vydrží moc. Mě to dává dýmíček si vidně. Level up? Ani za ně moc není, viď? Peněz. To je divný, že to je tak jako kdyby opečko trošku. No. Já jdu radši šetřit na ty. Hele, mě vyhýlujou Raynora, ne? Počkej, nebo ne? To víš, že jo? A ti hybridy to nechápeš. Nebo nehýlujou mi Raynora, aha. Ještě 3 litry a budu mít ty, vole. O, 800 a budu mít Diamondbacky. Hele, ty on má hybridy tamhle. No, to říkám za dobu, že má hybridy, vole, ty dávají 30 za ranu. Trošku víc OP, ne? To mě nechápeš, mi dávají 15 za ranu, vole. Ježiši, Kerriganová, ty jsi taková kráva. Já mám Raynora. Byl smrtvej. Ale kdo mi ho zabil? Nevím, nějaký blbec určitě to bude. OK, takže já teďka... 12. Stepside Stormu. Plním svůj aktuální stav... Konec těch... Kolik že dáváš? 17, ale dávám kolik? 18. Takže teoreticky bych měl vyhrávat. Protože oni mají kolik? Oni mají 5,8 a já mám 34. Kolik jich tam mají? Už mají Diamondbacky, což doufám, že změní balans z té hry v náš. Kolik tam mají těch? Čeho? Tady těch karírů. Nevím, to je abilita jenom. Diamondbacky. Hohoho, ukaž, kolik máš damage ty Diamondbacku? 32 až 48, no, 32 damage na ranu. Not bad, bych řekl. A pak na Tory, no, tak teďka budu dělat upgrade, je only. Bych měl ještě větší a hlavně armor assassin. Cože je hybrid? Ne, on mi zabije Raynora, help. Help, nehelp, vole, mě chci plakerigingovat, vole. Tyje, oni, ty hybridi jsou nějaký namasený. No taky na to koukám, že je trošku ambalancet, vole, tady, ne? Ty vole, tier 3 unit. Že je to trošku ambalancet, jakože. Ty, já mám damage 10. A ten jeho hybrid 30, vole. Trošku ambalancet, že? No, ani mi nemluv. Prostě nechápeš takovýhle věci, no. A můj Raynor umírá jak báseň, vole, protože ho... Kerriganová taky, co máš z toho, jako... To je podle, že třeba 2 litry a změním si hybrid Ravena a budu mít... Herodíc Synchro, vole, 6. Musíme dávat bacha na ty hybridi. Jo, no, ale taky moc mi zklátále prachy už, takže musíme... Jo, tady na ty Maraudery to chce. Diamondbacky, oh yeah. Oh, hybridi, b, velký b. The evolution continues. Bazooka has been defeated. Hele, pusně. Zboku. Nemám vůbec hrdinu, já ho nevidím mezi těma zasranýma těma. Jo, oni mi jdou, jo, oni mi ho zase zabili. Jo. Ne, víš co, oni mi jdou všichni hned po herovi. Jenomže ono to je dobrý, protože, ale já mám... Teď ten tvůj Marauder ubírá víc jak mu je ta kvinka, já potřebuju ty 2000. Moje Kerriganová opět umřela. A jdu do hybridu. Za jinou hybrida dostaneš 37. Hezky, jenomže ty hybridy nás vysekají jak svině. No právě, že to je trošku nebalancovaný jako. A má armor 9,5. Ty hybridi jsou namasený, vole, co to zase provedli? Já nevím, vole, ale fakt ambalancet jako. Jako já mám teďka 34, jo. Ale on má, takže já ty zabiju, co to, já nezabiju ani hybrida, vole. Já ještě zabiju teda, ještě napustím. Ale je to takový fakt jetý, no. Trošku. To jsem si zase vybral, nejhorší jsou ty, vole. Queenky, jsou úplně k ničemu. Oni dávají pak po damage, vole, když mají velké armor. No tomu hybridovi dávají po damage, to je hezký, vej. No to je, já se snažím do toho hybrida jít a koukám, že jako jo. Stane se, že občas něco zabiju, ale... Ty Diamondbackové, to je taky pěkně low. Posta moji Queenku zase umřela. To je nemilé, to je nemilé. Cože? Dobře oni. Ne, já musím udělat výměnu. Raid switch. Na... Hybrid tier. Jo, oba dva, že půjdeme hybridák. Ty jdeš taky na hybridy. Abych to zkusil, no. Akorát, že já je nemám vylepšený. Já jo, právě, ano. Já je budu mít vylepšený, jakože. Ale i tak mu to dává stejný damage. Jenomže oni prostě mají větší HPčka a armor, no. Že si prostě musí zvýšit asi armor a prostě... Damage, hoku mají už 23 a mají stejný životy, vole. Tak já dám 34. Tak protože ty máš upgrade na damage. No a i na armor už. Je to zvláštní tohle, no. Zabitý kariéry s těma klinkama už. To snažím jenom, že já jim vůbec nedávám, že jo. Tyhle vůbec do nich nejdou. Vím, co jak je Kerriganová ty kvinky. Že bychom šli tomu dozad, tomu s těma hybridama. Když koukám, že on má už hodnost, on má přes pajsku, ty vole. Zas mi umře hero, ty vole, děláš ty kozu? Ty jaký flame, co si děláš? Oh, hybridí! Not bad. Asi jsem umřel, nebo co? Asi jsme umřeli, nebo co? Ty oni mají strašně, oni mají nějakou heal regeneraci šílenou. Já tady mám problémy s těma vyvolanýma těma Broodling stráčema. Logic, co? Jsem dal regen, schváňají. Prachy nejsou. Fakt zajímavý tady toto. Ty s tím granátem nic neudělal. No úplně na hovno, že jo? Jo, no ty hybrid je fakt opé, ale ty se klejde. Diamondback k tomu nějak jako nenaspíval vůbec, jako že bych to hybrida nějak dával. Ten hybrid je silnější jak můj tém. Jak tvoje základna, no ano. To možná taky. On má 12 armor, ty vole. Ježiši, on má to... Přivolá další, jsme tuzí. No, já bych to viděl, jak dlouho nahráváme. 26 minut. No, uvidíme ještě, uvidíme. Bychom to mohli ukončit, protože tady nevidí asi na problém. Ale začátek je zajímavý, takový zábavný, ale tady to už je potom taková nuda. No, takže není to nuda, ale spíš jako, že se musí najít ta strategie, no a teďka už to pozdě na to. No určitě, určitě, že jsem šel ty kvinky, to je nejhorší, co jsem mohl udělat. Hold, stane se, no, tak si myslím, že se můžeme rozloučit. Ano, ano, mějte se, prohráli jsme to jasně na plíčáře. Ano. Takže se mějte. Mějte se, čus. Dar.